Trpaslíci. Jakmile otevřeli dveře, hluk hostince zesílil, bylo tam plno. V rohu ve stínu byly 2 stoly volné, k jednomu z nich se posadili. Číšník byl hned u nich. Ještě než splnil jejich objednávku, začal se jim Náron omlouvat. Musím vás požádat o 2 věci, odpuštění a vytrvalost. Když jsem vás na tuto výpravu bral, myslel jsem, že budete v bezpečí mezi zástupy vojska. Se smrtí krále jsem opravdu nepočítal. Je možné, že budete vystaveni velkému nebezpečí. To neříkám proto, abych zkoušel vaši odvahu, ale proto, abyste byli připraveni. Je možné, že... Najednou čaroděj proud své řeči zastavil a díval se kamsi do lokálu. Všimnul si totiž skupiny trpaslíků, kteří se zrovna rozhlíželi po volném stolu. Ten největší z nich byl jen o půl hlavy menší než lístek, tedy o víc než půl druhé hlavy menší než kar. Trpaslíci byli ozbrojeni meči, sekerami a dlouhými noži. Nejstarší z nich si Nárona také všimnul, dloubnul do toho vysokého trpaslíka a ukázal na Nárona. Trpaslíci se hned neomylně vydali ke stolu, kde čaroděj seděl. Když se přiblížili na 2 kroky daleko, ten nejvyšší z nich spustil. Co má asi v plánu čaroděj, kterého doprovází člověk a jeden malý z lesa? Přitom slovo malý zdůraznil. Jsou to snad vaši učedníci? Nejsou na učedníky příliš mladí? Na učedníky jsou staří až dost, ale dobrý večer by stačilo říci, odpověděl Náron. Zamračený obličej trpaslíka se najednou rozzářil a on vesele zvolal. Nárone, jsem rád, že vás zase vidím. Jak se daří? Hromvale, jak dlouho jsme se neviděli, oplatil mu čaroděj a oba si pevně stiskli ruce. Zde je kar a tady je lístek, jsou to dobří přátelé, ukázal čaroděj na mladíky za stolem. Jeden seděl po jeho levici a druhý po pravici. Tedy přece jen učedníci, otázal se Hromval. Jak už jsem řekl, přátelé, odpověděl Náron. Pak se obrátil ke karovi s lístkem. Mládenci, to je Hromval, princ skalního města, je potomkem Valounovým. A tenhle mladý trpaslík, to je Postrach, jeho bratranec. Ty 2 pány ovšem neznám, ale jistě jsou to také skvělí trpaslíci. Nebylo by lépe, kdybych trpaslíky představoval já, navrhnul Hromval. Tak tedy, toto je Horoštěp a tohle je Rádomlad. Jsou to bratři a moji věrní přátelé. Když byli u vítací zdvořilosti u konce, uvědomili si, že vedlejší stůl se uvolnil a tak oba stoly přirazili k sobě. Teprve teď nastala ta pravá trachtace. Trpaslíci se nacpávali a popíjeli pivo jako vodu. Přitom žertovali a vůbec dělali hluk. Lístek i kar je přitom udiveně pozorovali. Hromval byl nejvyšší z nich a podle vzezření mohl být asi tak 30 let stár, možná o něco víc. Měl jako havran černé vousy a pod ramena sahající dlouhé zvlněné vlasy téže barvy. S vlasy na tom byl stejně i jeho bratranec Postrach. Ten byl z celé skupiny nejmladší. Vypadal na víc než 20 a méně než 30 let. Jako nejstarší se jevil Horoštěp. Taky se zdál nejramenatější a nejsilnější. Jeho ruce vyhlížely, že by opravdu dokázali hory štípat. Mohlo mu být tak 40 let. Jeho bratr Rádomlad vypadal o něco mladší. Oba měli vlasy i vousy zezavé. Tak co tu tedy děláte, Nárone? Obrátil se Hromval k čaroději, zatímco ostatní trpaslíci zrovna dokončili sázku o to, kdo vypije pivo rychleji. Čekal jsem na šťastnou náhodu a už je tu, usmál se Náron. To bych se opravdu nenadal, že budu mít tak skvělé pomocníky. Pomocníky? Podivil se Hromval a ostatní trpaslíci zbystřili. No, proč ne? Pokračoval princ trpaslíků.
Rádi se přidáme, když to bude stát za to. Ale s čím to vlastně chcete pomoci? Náron teď stlumil hlas a zvážnil. Řekl, jsem opravdu rád, že vás vidím. Vaše pomoc nám přijde nejvíc vhod. Navíc si myslím, že nám to ušetří spoustu času. Máme jisté bezodkladné poslání a cestu, na kterou je třeba se vydat. Byl jsem u pana nejvyššího ministra žádat o vojenskou podporu. Marně, samozřejmě. Hagosberg nám přislíbil pouze 50 jezdců. To ovšem na splnění našeho úkolu, jak jistě chápete, stačit nebude. Náron se rozhlédl po svých posluchačích, zda jsou jejich tváře plné napětí. Rád takto posluchače napínal. Pak chtěl pokračovat, ale Hromval mu vpadl do řeči. No dobře, Nárone, dobře, ale jaká je to cesta a jaké poslání? No tak, už nás nenapínejte. Já to neřekl, divil se na oko Náron. Neseme něco zlatého, něco, co je třeba zničit. Jdeme k prokleté hoře. Tam je třeba tu věc zničit. Náron znovu přejel zrakem po trpaslících a pozoroval, jak se na ta slova tváří. Teď už se trpaslíci neusmívali, zvážněli. Chvíli bylo ticho. Pak Hromval řekl, už nějakou dobu se ve skalním městě o prokleté hoře hovoří. Jsou tací, kteří by ji chtěli jít prozkoumat. Jedna věc jsou řeči a druhá jsou činy. A k činům je potřeba souhlas krále. Král ale něco takového až dosud nechtěl povolit. Teď je to ale něco jiného. Nemilte se, princi, řekl čaroděj. Tady nejde jen o zlatou lávu v hoře, byť znamená nesmírné bohatství. To, co se děje s horou, je zároveň znamením, temným znamením. Ne jediným. Znamením, že se vrací něco, co si nikdo, kdo má všech 5 pohromadě, nepřeje. Čaroděj se na chvíli odmlčel, prohlížel si trpaslíky a rovnal myšlenky. Pak pokračoval. Princi, vy jistě víte, jaké příšery tu horu střeží. Hromval pokýval hlavou na znamení, že je s tím obeznámen, ale pak aniž počkal na další Náronova slova, se zeptal. Je jistě ta věc, ta zlatá věc, která se musí zničit, to, co oba myslíme? Ano, je to ta věc, kterou znáte z legend a vyprávění, potvrdil Náron. Tohle však není legenda, je to skutečnost. Pak tedy počítejte s naší pomocí, řekl Hromval. Pak se zahleděl kamsi do stolu a pokračoval. Musím přesvědčit otce, aby vyslal vojáky. Věřím, že se mi to podaří. Tohle s ním už musí pohnout. Jistě, takovou příležitost nemůžeme nechat ležet, přidal se Horoštěp svým hlubokým chraplavým hlasem a udeřil pěstí do stolu. Trpaslíci a čaroděj osvobodí horu a zlato bude jejich. Moc a sláva trpaslíků veliká, jak se zpívá ve starých písních. Mnozí trpaslíci mají v hlavě jen obchod a peníze, přidal se Postrach. Jistě, souhlasil Rádomlad, pořád jen žvaní o cenách a jak kde výhodně nakoupit a prodat. Co pak je skalní město tržiště? Jací pak obchodníci, válečníci jsme a teď se to konečně ukáže, rozhodl Horoštěp a znovu udeřil léty s tvrdlou pěstí do stolu. Za otce mluvit nemohu, ale my, jak jsme tu, půjdeme s vámi, Nárone, potvrdil Hromval. Otce bychom ale přesto měli navštívit dřív, než se vydáme k hoře. Je náš král a má mnoho vojáků. Náron se spokojeně usmál a řekl, za nabídku děkuji, ale nevím, jestli máme čas jet oklikou do skalního města. Celá věc je totiž prozrazena. Zastávka ve skalním městě nás může přijít draho. Nepřítel by mohl poslat vojsko, když budeme s výpravou otálet, a nejspíš je také vyšle, pokud je už nevyslal. Záleží, kdo bude rychlejší. Navrhuji,
aby jeden z vás šel pro pomoc a ostatní s námi. Výborně, hned napíšu otci dopis a ty ho, bratranče, doručíš, obrátil se princ k Postrachovi. A proč já? Proč zrovna já? Chci bojovat, ohradil se Postrach. Neboj se, zasmál se Hromval, nějaké ty příšery ti necháme. Navíc, nejmladší vždycky chodí s poštou nebo pro pivo. To ještě nevíš? Všichni se rozesmáli, trpaslíci bujaře. Náron přiměřeně a Kar s lístkem opatrně. Ještě se cítili mezi trpaslíky celý nesví a neodvažovali se k těmto živelným chlapíkům chovat jako k nějakým kamarádům. Postrach už neprotestoval, ale tvářil se jako kyselá okurka. Ale i toho nakonec přešlo hned po dalším korbelu piva. Když se trpaslíci zase začali věnovat zábavě, Hromval si k čaroději přisednul. Trpaslíci zatím vyprávěli vtipy a vyváděli různé kousky a zpívali. Lístek s Karem je pobaveně sledovali. Soutěž v pití piva na jeden nádech byla v podání trpaslíků opravdová zábava. Rozhodli se, že ji někdy sami vyzkouší, ale teď si na to ještě netroufali. Náron a Hromval si povídali. Nebylo to jednoduché, za to bylo bezpečné. V tom hluku, který trpaslíci působili, nehrozilo, že by je někdo jiný mohl slyšet. Hromval nakonec pokynul hlavou směrem k Náronovu doprovodu a zeptal se, a co tihle dva? Nebudou nás jenom zdržovat a překážet? Nejsou to bojovníci, to je na nich vidět. Bojovníci to nejsou, to je pravda. Alespoň prozatím, mají však odvážného ducha a něco mi říká, že bez nich se to neobejde. Je dokonce možné, že úspěch této výpravy bude nakonec spočívat především v jejich rukou. Hromval pokrčil rameny a prohodil. Zase to vaše tušení. No, však uvidíme. Když čas pokročil, šli do svých pokojů. Kar s lístkem ještě chvíli hovořili, než usnuli. Povídali si o trpaslících a o jejich nakažlivě veselé náladě. Byli z těch trpaslíků úplně vedle. Náron kvůli jejich švitoření nemohl usnout. Přestože podle jeho původního plánu měli už dávno spát, vstoupil jim do debaty. Že jsou to milí chlapíci, je pravda, ale nenechte se mýlit jejich výškou a bodrostí. Tihle trpaslíci jsou navzdory svému vzezření tvrdí a obávaní bojovníci. Jedno jméno dostávají po narození, ale v dospělosti obdrží nové. Svá současná jména si získali v boji a jsou na ně patřičně hrdí. Pak čaroděj pohladil svůj vous, na chvíli se zamyslel a řekl: Hromval, statečný a moudrý chlapík. Přitom to doma nemá a nikdy neměl lehké. Když mu bylo 6 let, jeho matka zemřela. A když mu bylo o 2 roky víc, jeho otec se znovu oženil. Se svou služkou Arnetou. Ze služky se pak rázem stala velká paní a řídila chod domácnosti. Zlom přišel, když se jí narodil syn. Dala mu jméno Všehrom. Hromval musel z domu pryč, na čas. Poslali ho k bratrstvu vlků. Bratrstvo vlků? Podivil se Kar. Nikdy jsem o takovém bratrstvu neslyšel. Je dobré nebo zlé? Ani jedno, odpověděl Náron. Ve sporech tohoto světa zachovává bratrstvo neutralitu. Dokonce i ve válkách mezi dobrými a zlými čaroději. Jsou to žoldáci, ale do válek se nepletou. Ovšem toho, kdo zaplatí, vycvičí v bojovém umění víc než dobře. Náron se usmál a prohodil. Trošku nám moudrým konkurují. Pak pokračoval. Tedy Hromval. Hromval to neměl v bratrstvu zrovna lehké, a kdybych tam neměl známého, měl by to ještě těžší. Trpaslíka ve výcviku nemývají zrovna často. Nakonec jim převedli, jak se umí být, ale začátky ty opravdu lehké neměl.
Když mu bylo 18, mohl se vrátit domů, ale vztahy s matkou a bratrem zůstaly, jak to správně nazvat. Náron chvíli hledal to správné slovo. Komplikované. Ano, to přinejmenším. Náron se znovu zamyslel, vzdychnul, na svém lůžku se obrátil a dodal, ale teď už spěte, nebo taky neusnu. Za chvíli však už pravidelně odfukoval. Vzhůru na cestu. Ráno nechal čaroděj své přátele déle spát a to neměl dělat. Byli rozespalí a nechtělo se jim vstávat, takže se vstávání dost protáhlo. Snídani proto odbyli rychle. Náron jim objednal jen sýr, chleba s máslem a kalfun. V těchto krajích byl kalfunu novinka. Byl to odvar z rozdrcených tmavých bukovic stejného stromu. Podával se s mlékem a někdy i medem, neboť byl nahořklý. Měl povzbudivé účinky. Byl to nápoj jihu. Vzpružení snídaní se už docela probrali a vydali se ke stájím. Tam už je netrpělivě očekávali trpaslíci. Dokonce i koně jim už osedlali. A tady jste, tak můžeme jet, řekl Hromval. A jak to řekl, zamířili i s koňmi před hostinec. Tam nasedli do sedel a vydali se směrem k velkému náměstí. Postrach mezi trpaslíky nebyl. Zajisté vyhlížíte mého bratrance, předběhl případné tazatele Hromval. Převzal poselství a vyrazil k mému otci, dodal. Na to pobídnul koně a pak už zády k ním zvolal. Vstali jste později, než jsem očekával. Pospěšte, je čas vyrazit. Jako kdyby ta výprava byla jeho, zaprotestoval Kar a lístek souhlasně přikývnul. Když výjížděli na náměstí, panoval zde klid. Náměstí bylo téměř prázdné. Byla neděle a hlavní trh byl včera. Proto zde byla početná jednotka jízdy nepřehlédnutelná. Když spatřili čaroděje a podle uděleného popisu to mohl být on, i pro ty, kdo nikdy žádného moudrého neviděli, vyjel mu jeden z vojáků vstříc. Zřejmě to byl jejich velitel. Když se setkal s Náronem a ten mu ukázal prsten, udeřil se zaťatou pěstí do hrudi. To byl podle místního zvyku vojenský pozdrav a gesto respektu. Náron pokynul rukou a mírně se uklonil. Pak se velitel jízdy představil. Jsem Gorad a jsem vám k službám. Já a moji muži jsme připraveni. Už tu nějakou chvíli čekáme, můžeme už vyrazit. Gorad byl statný asi 30letý muž, stejně jako jeho muži byl v plné zbroji. Spod přilby mu vyčuhovaly dlouhé kaštanové vlasy. Chránil ho hrudní pancíř, na který směrem dolů navazovala nejprve kožená zbroj a pak zbroj kroužková. Ruce měl chráněné kroužkovou zbrojí, jen ramena zbrojí plátovou. Pod zbrojí byl oděn lehkým vojenským varkočem modré barvy. Varkoč byl zdoben žlutými lvy s korunou na hlavě. Varkoč sahal až ke kolenům. Spod něho čouhaly šedé nohavice, které ale nebylo téměř vidět kvůli vysokým koženým vojenským botám a ochraně kolen. Podobně byli oděni i ostatní vojáci. Čaroděj s Goradem chvíli hovořil. Zřejmě mu dával instrukce o cíli a směru cesty. Snad i zjišťoval, co všechno už Gorad o svém úkolu od Hagose ví. Vojsko se konečně pohnulo kupředu. Trpaslíci nejprve protestovali, že nemohou jet jako první, ale pak uznali, že alespoň na území Almadionu by nevypadalo nejlépe, kdyby v čele almadionského vojska jela skupina trpaslíků. 4 vojáci se od průvodu oddělili, ale o nějakých 40 metrů ho předjeli. Jeden troubil na polní trumpetu a ostatní volali: Volný průchod pro královské vojáky! Volný průchod! Volný průchod jízdě! A tak podobně. Ovšem dělali to téměř zbytečně, neboť cestou z města potkávali spíš jednotlivce než celé skupiny. Hromval s Náronem jeli vedle sebe.
Hagos se překonal, poznamenal Náron. Taky jsem si všimnul. 20 jezdců navíc, podotknul Hromval, ale nebyl si jist, zda čaroděj svou poznámku myslí ironicky, či nikoliv. 20 jízdních lučišníků se hodí, řekl čaroděj. A tentokrát to znělo jinak. Smířlivě. Odevzdaně? Tak nějak, pomyslel si Hromval. Náron pokračoval v rozhovoru s Hromvalem, jako by tu Lístek a Kar ani nebyli. Alespoň tak to teď oběma mladíkům po nějaké době připadalo. A protože nebylo jinak cestou co dělat, táhlo je to pozvolna k tomu, že se nakonec dali do řeči se zbylými trpaslíky a zapovídali se s nimi tak, že si téměř nevšimli, nejen že opustili město, ale že už jsou dost daleko za ním. Od Horoštěpa a Rádomlata se dozvěděli spoustu pozoruhodných věcí o skalním městě. Lístek i Kar věděli, že skalní město je hlavním sídlem říše trpaslíků, tedy alespoň té, z které pocházel Hromval a jeho přátelé. Vyprávění bylo zajímavé, ale bylo by bývalo zajímavější, kdyby se Postrach a Rádomlat ve vyprávění nepředháněli a neskákali si neustále do řeči. Jejich řeč byla přetrhaná a nesouvislá. Nicméně obsah té řeči by se dal shrnout asi takto. Skalní město bylo kdysi predávno zbudováno v nitru jedné špičaté hory. Odtud její název. Z ochozů špičaté hory je krásný výhled na jezero. Bývala tam malá opuštěná pevnost a když trpaslíci hledali, kam by hlavu složili, přišla jim zrovna vhod. Ubytovali se tam a už tam zůstali. Pohoří dostalo název podle bohatství, které tam objevili. Říká se mu Štědré pohoří. Špičatá hora byla po celá staletí dolována. Vznikaly zde chodbičky a chodby. Místnostky, místnosti i velké sály. Ty největší sály byly budovány rozšířením velkých jeskyní. Časem byly ozdobeny sochami a ornamenty, barvami a malbami a byly dál zařizovány ku slávě a pohodlí trpaslíků. Velké sály skalního města obsahují několik pater balkónů. K nim je přístup z bočních chodeb. Největší sál skalního města je Královská síň. Ta má 7 pater balkonů a jednotlivá patra jsou propojena schodišti, která vedou až do přízemí. V přízemí je královský trůn. Ten je umístěn na 7 podestách. Ke každé podestě vedou 3 schody. Podesty i schody jsou zbudovány z červenohnědého opálu. Podesty jsou rozlehlé, kdežto schody krátké. Na horní podestě stojí jaspisový trůn, ozdobený žlutým a ohnivým zlatem a mnoha drahokamy. Na trůn jsou trpaslíci obzvláště hrdí. Boční opěradla mají tvar velikých rukou a jsou zakončena sevřenými pěstmi. Zadní opěradlo trůnu je rovné a hladké. Jeho vrchní část má nad místem, kde se král opírá, tvar hlavy, znázorňující praotce trpaslíků Valouna Hromotluka. Celý trůn je změkčen mnoha kožešinami a ozdoben látkami. Po obou stranách trůnu dole pod schody jsou bohatě řezbami zdobené lavice z vodního dubu. Ty jsou určeny pro dudramy, důležité, libující si ve svých rodokmenech a také pro královské úředníky. Dub odsává přebytečnou vlhkost, takže lavice z něho zhotovené mají sklon vytvářet kořeny, pučet a růst. Proto jsou neustále tvarovány, zabrušovány a zastřihovány. Přímo v sále, ovšem na druhé straně síně je vodopád s jezírkem, který vyvěrá ze skály, protéká kašnou a pak se ztrácí kdesi v kamenném vodovodu. Ovšem neteče vždy, jen když je ve skalních dešťových cisternách dostatek vody. To bylo vše, co Kar s Lístkem stačili vyslechnout. Velmi rádi by poslouchali dál, ale byl vydán povel a koně vojáků přešli do tempa, v kterém se už nedalo příliš hovořit. Město už bylo tak daleko,
že nebylo téměř vidět. No nic, dopovíme vám to příště, poznamenal Horoštěp a také se opřel do ostruh. Všichni trpaslíci měli koně jiného druhu a menší než ostatní jezdci. Toho si nešlo nevšimnout. Přesto s ostatními drželi krok. Cesta se točila podél jezera, které z jihovýchodní strany obklopovalo hlavní město. Kar s lístkem se obrátili, ale majestátné věže už nezahlédli. Vojáci směřovali k Podhorskému království. Byla to údajně nejrychlejší cesta. Polní trubky ověšené modrými stuhami troubily a varovali pocestné a kolem jdoucí, jen pokud bylo třeba. Většinou však projíždějící vojenské jednotce nic nebránilo v jejím rychlém postupu. Díky rychlému tempu se dopoledne podařilo zdolat značnou vzdálenost. Průjezd vesnicemi je zpomaloval jen velmi málo. Městům, pokud to bylo možné, se vojenská jednotka raději vyhýbala. Brzy popolední začalo pršet. Pršelo vydatně, takže museli opět zpomalit, neboť cesty byly blátivé a hrozilo, že se koně zraní. Kar byl rád, že zvolnili tempo, neboť si dělal starosti o vichra. Všimnul si totiž, jak mu kopyta několikrát podklouzla. Když se začalo šeřit, přestalo pršet a když se zešeřilo, vyjasnilo se a byl vidět měsíc i hvězdy. Vojáci zastavili a začali stavět tábor. V nedalekém lese nasekali dlouhé větve, vytáhli stanové plachty a tábor byl hotov. Uprostřed tohoto vojenského ležení postavili vatru. Kar se zajímal o to, jak oheň zapálí, když je dřevo mokré. Vojáci mu vysvětlili, že do spod vatry dali březovou kůru a větve s jehličím. Na to navršili smolné dřevo a nakonec jakékoliv dřevo, které našli. Pak vyndali jakési pouzdro vyrobené z duté kosti a vysypali z něj trochu žhavých uhlíků. Oheň během chvíle vzplál. Když začal plamen zápolit s vlhčími větvemi, hodně to čoudilo. Kouř byl ovšem nakonec poražen vzrůstajícím žárem a tak se mohli všichni brzy začít sušit, aniž by se dusili. K večeři byl chleba, sýr, uzené maso a trochu vína. Když byli i trpaslíci na jedení, Kar s lístkem se u nich začali dožadovat vyprávění. Chtěli, aby trpaslíci navázali tam, kde přestali. Postrach a Rádomlad se nedali dlouho přemlouvat. Naopak do vyprávění se přímo hrnuli a opět si skákali do řeči. Když to Hromval slyšel, prohlásil: tak myslím, že té přeskakované už bylo dost. Buď mluvte jeden nebo žádný. Pohlédl na ně a viděl, že se zřejmě nedomluví. Zakroutil hlavou a sám se ujal vyprávění. Protože se mu trpaslíci neodvážili nic namítnout, mohlo být vyprávění konečně souvislé a lépe srozumitelné. O skalním městě s vámi Postrach a Rádomlad už mluvili, jak jsem pochopil. Nevím však, jestli vám povídali o dalších pozoruhodnostech své vlasti. Hromval okamžik vyčkával. Bylo to vyčkávání spíše řečnické než skutečné. Když se z tázavých tváří obou mladíků přesvědčil, že vyprávění je žádoucí, pokračoval. Tak tedy. Skalní město se časem rozrostlo i na vnější část hory. V nižších patrech skal, na hoře samotné i v jejím okolí jsou skalní plošiny, které jsou spojeny můstky, mosty a ochozy. Plošiny jsou původní, avšak pilnou prací mých předků byly rozšířeny a upraveny. Na tyto plošiny byla staletími nazhromážděna úrodná půda z údolí a z kompostů. Tato půda je i nadále zúrodňována a zavlažována. Vodu zajišťuje déšť a zavlažuje ji tak přirozeným způsobem. Déšť je zachytáván a zhromažďován důmyslným systémem dešťových kanálů a kanálků, kterými je přiváděn do velkých skalních zásobníků. A odtud je pak voda využívána k zavlažování v době, kdy je deště méně. Voda je čistá, takže není určena jen pro zálivku, ale slouží také k pití a mytí.
Hromval přerušil vyprávění, zamračil se a prohlásil. Tím se dá snadno vyvrátit ona rozšířená pomluva, že se trpaslícím umývají jen když prší, protože nemají vodu. Rozhlédl se po posluchačích, kterých tu postupně přibývalo, zda se někdo opováží nesouhlasit. Když viděl, že se žádný takový drzoun nenajde, uklidnil se a pokračoval. Říše trpaslíků není tvořena jen samotným městem. Na úpatí hor postupně vznikaly vesnice a městečka s rozšířeným pastevectvím i zemědělstvím. Největším zdrojem bohatství skalního města je však výroba železa, železných nástrojů a zbraní z oceli. Vyrábíme i z jiných kovů. Jejich rud je na území potomků Valouna Hromotluka dostatek. Na dohled od Špičaté hory je její sestra. Má 2 vrcholy a říká se jí Oslí uši. Zde se těží zlato, vyrábějí šperky a nejrůznější ozdoby. Ve Štědrém pohoří vznikají šperky a kování, železné nástroje a jedny z nejkvalitnějších zbraní vůbec. To všechno pak skrze kupce proudí do celé Naraty. Štědré pohoří je nejen štědré, ale i rozlehlé. Jak už jsem řekl, jsou tu svahy, kde se pasou stáda ovcí a dobytka. Kupci trpaslíků totiž obchodují i s vlnou a kůží. Svá slova pronášel Hromval s patřičnou hrdostí a okázalostí. Když mluvil, pozoroval, jak vyprávění na posluchače působí. A mohl být spokojen. Kar, Lístek a dokonce i čaroděj bedlivě poslouchali. Ne, že by čaroděj trpaslíčí říši neznal. Poslouchal spíše z úctivosti. V průběhu vyprávění přibyli ještě další posluchači a tak měl Hromval opravdu široké obecenstvo. Spokojeně se tomu usmál a pokračoval. Abych nezapomněl, z druhé strany skalního města je ještě jedna hora. Stojí trochu stranou a nese jméno Opuštěná. Tam zlato ani jiné kovy nenajdete. Žije tam jen několik trpaslíků v pustém dole, kde se nic zajímavého nenašlo. Mí předkové tam ale postavili pivovar. Není to pivo na vývoz. Někdo říká, že je moc hořké, ale trpaslíci jsou uhněteni z tvrdé skály a nedají na své pivo dopustit. Tak teď už znáte největší a nejdůležitější hory Štědrého pohoří. Mezi nimi v údolí je jezero Poznání. Tak překrásné jezero byste těžko hledali. Je plněno vodou z úbočí skal. Původně bylo bez ryb, ale mí předkové sem ryby nasadili. Dnes je to jezero zdrojem potravy celé říše, tedy krom pěstování zeleniny a pasení dobytka. Když Hromval dokončil vyprávění, Lístek se zeptal. A co trpaslíci z Baradonu? Prý to jsou vaši příbuzní. Trpaslíčímu princi se náhle skřivila ústa. Příbuzní, to jistě. Spíš zbouřenci a odpadlíci, prohodil znechuceně a odplivnul si. Měl to za uzavřenou věc. Když však viděl, že od toho tématu nemůže jen tak utéci, kvůli pozornosti těch, kdo ho poslouchali, pokračoval. Jsou to naši příbuzní, ale jako kdyby nebyli. Jsou to vzdálení příbuzní. Vzdálení a nevyvedení. Jsou známí těžbou drahokamů a jejich zpracováním, ale víc se chlubí, než umí. A ani to nestojí za dlouhé povídání. Ostatní trpaslíci přikyvovali. Tím chtěl Hromval celé to povídání o trpaslících z Baradonu ukončit, ale na tvářích přítomných a obzvláště ve výrazu Lístkova obličeje viděl, že se tomuto tématu asi nevyhne. A tak se ušklíbnul a pokračoval. Já myslím, že celý Baradon nestojí za řeč, ale když chcete... Jak možná víte, trpaslíci postupně vytvořili 3 říše. Jedna se nachází ve Štědrém pohoří, jak už jsem řekl, druhá ve východním pohoří a třetí leží na severu. Hlavní město království východního pohoří nese jméno Baradon. Někdy se celému království říká Baradon a jindy zase království východního pohoří. Je to mladší říše než ta naše. Říkají, že větší,
ale asi vám nemusím vysvětlovat, že velikost říše nespočívá jen v počtu měst, vesnic a obyvatel. Království vládne Vladonar Velokam. Jeho královský rod se neodvozuje od praotce Valouna Hromotluka, ale jejich prapředek byl bratrem Valouna Hromotluka. Jmenoval se Bořihor. Jeho potomci a potomci třetího z bratrů Drtilama se pokusili o vzpouru proti právoplatným dědicům Valouna Hromotluka. Po své porážce byli i s ostatními vzbouřenci vypovězeni. Tehdy část z nich odešla do východního pohoří. Tam se ubytovali. Drtilamův rod však putoval na sever. Bořihorovi dědicové objevili ve východním pohoří spousty drahých kamenů a některé opravdu velké. Proto si jejich nový vládce změnil příjmení. Velokam si začal říkat. Jak z těchto slov plyne, bohatství a hojnost tohoto království spočívá v obchodu s drahými kameny. Jsou to sice vzdálení příbuzní, ale vztahy obou království nejsou dobré. Jak taky? To byste je museli znát. Hromval byl rozčílený a pobouřený vlastními slovy. Tím, co vyprávěl. Království vládne král Vladonar Velokam. Jeho královský rod se neodvozuje od praotce Valouna Hromotluka, ale jejich prapředek byl bratrem Valouna Hromotluka. Jmenoval se Bořihor. Jeho potomci a potomci třetího z bratrů Drtilama se pokusili o vzpouru proti právoplatným dědicům Valouna Hromotluka. Po své porážce byli i s ostatními vzbouřenci vypovězeni. Tehdy část z nich odešla do východního pohoří, tam se ubytovali. Drtilamův rod však putoval na sever. Bořihorovi dědicové objevili ve východním pohoří mnoho drahých kamenů a některé opravdu velké. Proto si jejich nový vládce změnil příjmení na Velokam. Jak z těchto slov plyne, bohatství a hojnost tohoto království spočívá v obchodu s drahými kameny. Jsou to sice vzdálení příbuzní, ale vztahy obou království nejsou dobré. Jak taky? To byste je museli znát. Hromval se tvářil pobouřeně. Tak to bylo zvykem ve skalním městě, když se vyprávěl o Baradonských. Zmínka o trpaslících z východního pohoří probudila v Rádomlatovi dojem, že je třeba ještě něco dodat, a tak se nadechnul a řekl: Trpaslíci z východního pohoří jsou vychloubači a tlučhubové, neustále prohlašují, že je u nich všechno lepší, prý mají hlavní město větší, prý jsou bohatší než my, a vrcholem všeho to je to, že prohlašují, že jsou nejlepší bojovníci ze všech trpaslíků. Jen se nám zkusí postavit. Jeden Valounův potomek proti 5 Bořihorovým. Poběží a nebudou jim stačit nohy. Chvíli bylo ticho, jen trpaslíci pokyvovali hlavou. Nikdo nechtěl tyto vznětlivé bojovníky urazit. Všichni čekali, zda bude někdo z nich ještě pokračovat. Kar chtěl tu napjatou chvíli přerušit a tak se zeptal. Říká se, že nejezdíte na koních, ale na horských kozách. Ale jak se zdá, jízda na koních vám dělá docela dobře. To je pravda, řekl Horoštěp. Jezdíme na velkých horských kozách. Ale jen tam u nás, v horách nebo do boje. Když cestujeme v údolí a rovinou, je pohodlnější jezdit na frkalech. Baradonští ale jezdí do boje na betranech, ale i jejich kupci dávají přednost frkalům. Betrani, řekl Postrach opovržlivě, přerostlí kozorozy s hlavou a rohy berana. O nich baradonští taky tvrdí, že jsou lepší než naše horské kozy, rozhodl se Rádomlat. Karhonem přemýšlel, jak celou věc zamluvit. Proto se zeptal. Frkalové? Ano, přikývnul Hromval. Jistě nejde přehlédnout, že naši koně jsou o něco menší než ti vaši a taky mají trochu jinou hlavu. Jsou to vlastně kříženci mezi poníky a koňmi. Říkáme jim frkalové, neboť si často odfrknou, jak jste si už jistě stačili všimnout. A taky plivou a dobře míří, když se jim něco nelíbí, přidal se Horoštěp. Všichni se tomu zasmáli a tím snad bylo rozčílení ze zmínky o baradonských
alespoň na chvíli zapomenuto. Řeč se stočila jinam a ještě nějakou dobu si povídali, ale vojáci mezi tím začali odcházet a ukládali se ke spánku. Po chvíli se ozval čarodějův hlas. Vaše vyprávění se opravdu dobře poslouchá, ale měli bychom jít spát, abychom mohli brzy ráno vyrazit. Zbylí posluchači se tedy zvedli a chystali své polní lůžko. Někteří vojáci, jež byli od vypravěčů příliš daleko, než aby slyšeli, o čem se vypráví, už stejně odešli do svých stanů, nebo pospávali na dekách či kožešinách kolem ohně. Také Karl Lístek, čaroděj a trpaslíci se rozhodli přenocovat u ohně. Jen stráž měla bdít, živit jeho žár a střídat se v obchůzce tábora.